Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry SnowRunner. V minulé epizodě jsme objevili další rozhlednu. Nevím už kolikátou, tadyhle někde by měla být. Jo, je tu, hele, pecka. Ale díky té rozhledně jsme objevili někde nějaký vylepšení, tadyhle jedno, proto si sjedem, teďka už to máme namalovaný, opatrně si proto sjedem. Nevím, co je to za vylepšení. A druhý už máme tadyhle objevený nějaký pátek a zatím jsem pro něj nejel. Nevím proč. Asi se mi nechtělo. Takže dneska budem hlavně objevovat. Tadyhle tu věž asi necháme na pokoj. Já mám pocit, že tahle ta věž je zašitá tam v těch bažinách. Hele, uvidíme. Uvidíme, jedem. Hezky si odbrzdíme, tak a teďka pěkně pomaloučku, polehoučku, ne. Couvám někam do kopru. Tady se musíme otočit takhle, ale hlavně tam potřebujeme dát redukci, ať se nám zbytečně netočí kola v tom marastu. Tak, vykonáno a jedem. A pěkně pomalinku si pojedem důle. Já teda prd vidím, nevím jak vy. A už je to lepší. Výrazně. No vidíte, taková drobnost. Stačí zmačknout čudlík a je to. Bezva, tak. To je Ečko. Tohle nemá zámek diferenciálu. Stát. To je blbě. Jdem se vytáhnout. Jdem se vytáhnout, než spadnem někam úplně. Ale no tak. Hele, tohle by mohlo zabrat, možná. Pani, takový zrušo hned na začátku, jo. No ale jsme z nejhoršího vevnitř opět. A já mám teda čas vám, lidičky, strašlivě moc poděkovat. Jo, poděkovat za to, že se stále víc a víc díváte na má videa, že na ta videa stále víc a víc reagujete svými lajky, dislajky i komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a kamarádi a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. V neposlední řadě i těm, kteří již věnovali nějakou částku na přímou podporu mého kanálu, odkaz pro další zájemce je dole pod videem. Než se mi podaří zmonetizovat kanál, abych měl nějakou kačku ke svému zaměstnání, tak to bude ještě chvilinku trvat, myslím. Takže kdyby náhodou měl chuť někdo mi koupit virtuální pivo, tak může. Hele, to odsud se asi nedá. Jo, už jedem. Potřebuju lepší gumy a potřebuju nějaký ty úkoly splnit a tak, ale bez průzkumu mapy to prostě nejde. Ale tadyhle, to je cesta tadyhle, to nemůže být cesta, že ne? Já radši zabrzdím. Není to cesta, ne, není. Tadyhle jsme si to akorát blbě namalovali, ten budík je až tadyhle. Jedem. Nemůžem jet, máme zabrzdí, no. Jedem.
Věděl jsem to, že se to nakonec podaří. Ale já zkusím vypnout tu štěrkolku, co se stane. No zatím nic. Ale sem nahoru bych opravdu hrozně nerad jel s nějakým náklaďákem. To by... No, nevím, no. To by asi nedopadlo. A tak ten Fleetstar by to možná dal, no. Za pomoci úžasných navijáků. Kdybych jel po cestě... Stůj, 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 stůj. Teď se to rozjelo nějakou moc už. Tak hele, dobře. Ani jsme to nekřápli. Pomalinku, pomalinku. A brzdíme, brzdíme. Páni, já jsem tak soustředěnej zase, že ze sebe nemůžu dostat kloudný slovo, jako kdybych někdy mohl. Hele, pecka, jsme důle. Jsme důle, zvládli jsme to. Já zkusím vyhodit tu redukci, jestli už se to chytne. Jo, perfektní. Perfektní, perfektní. A teďka pojedeme doprava. To zase musím přes tu vodu tamhle, jo. Ale tak já si tam tu redukci zase dám, no. Tady v tom marastu to je o nádrž. Teda ne, že bych ji prorazil, i když to možná taky. Ale spíš jsem myslel, kam jedeš ty zvíře? Spíš jsem myslel na spotřebu, jo. Je škoda, že tadyhle u toho nejde zamknout diferák, no. Ale tak... Nemůžeme chtít všechno. Tak, můžem? Jasně, jedem. Hlavně to neutopit. Zkusíme to rovnou, nebo si dáme redukci. Pozdě, jedem. Stát. Kam mě to okazujou ty šipky? Proč dávám tohle, když chci dát tohle? Co jsem minul? Aha, no jo, tak se vrátíme hezky. Hele, svítá. Jasně, tady jsem minul odbočku a jakou prďáckou, ale to by bylo, abych to tady nenechal. Tak blinkr doleva a jedeme. To byla automatická kamera, v tom já nejedu. Já bych se potřeboval dostat tadyhle. Buď doprava, nebo doleva. Kam? No, to je jedno, ta čtyřkolka nás z toho vytáhne, ale... Hele, 50 metrů, to dojedem. Já se radši zkusím vrátit na silnici, tady ta bažina vpravo se mi, teda na silnici, no, pardon, zpět, na cestu. Ta bažina vpravo se mi pramálo líbila. Tak, můžem to zkusit vypnout? Můžem.
ale já jsem... Dobře, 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 hele. Stát, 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 hlavně stát. Zabrzdit. Získat. Zvýšené, nedostupné, zvýšené zavěšení. Jasně, pro který auto? Pro GMCčko, jo? Dobře, dobře, tak vylepšíme si GMCčko. A teďka juknem, ok, teďka juknem do mapky. A my bychom se potřebovali dostat... Tadyhle nám stojí Fleet Star, ten je v pohodě. Hele, pojedem, vezmeme to tadyhle okolo. Prozkoumáme tadyhle tu část mapy, takže teďka pojedem. Takhle, takhle, takhle. Takhle, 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 jsem si naprosto jistý, že takhle snadno to nepůjde, jo. A tady někde je, pokud se nepletu, je ten horský most někde. Nebo ten je až dál, ten je až tamhle dál, tady to je benzínka. Dojedem si pro horský most. Jasně, jedem. Nemůžeme jet, máme zabrzděno. Hele, auto? Můžeme vzít třeba do vleku nebo tak něco? Nemůžeme, no. Taková funglovka krásná. Určitě s ním něco jde. Jenom nemůžu přijít na to, co. Zatím. Tak, hlavně se teďka nezhoukat dolů, tadyhle do té Bystřiny. Můžeme asi vypnout čtyřkolku a zkusíme tam dát normální kvalt a jeden. Stát. Já jdu někam úplně jinam, koukám. Hlavně, že jsem si maloval bodíky, co? Ne, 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 tenhle ten musí pryč, takhle. Šup a je to. Ach jo. Jo, a tadyhle rovnou natankujem. To bude skvělé a krásné. Jedem. Hele, naše garáže. Vidíte, kolik radosti přinese průzkum terénu? No já tam dám redukci radši. Možná za chvíli už i čtyřkolku. Tak jo, už je přišla doba. Aby jsme to tady nezahrabali úplně. Tak, 60 metrů k dalšímu bodíku. Páni, takovýho marastu, jo. A já jsem si myslel, že vyhodím tu čtyřkolku už tady na té cestě. To už by možná šlo, ale... Ne, nešlo. Tak ji tam pěkně vrátíme zpátky a jedem. Potřebuju nutně nový gumy tady na to. Ono to vypadá jako suchá cesta, ale není. Já jsem v tom až po nápravě v podstatě.
No a vidíte to? Ale tak tady odsaď se když tak vytáhneme ven, jo, to jako není problém, ale... Jedem jak tank, hluboká voda, no, já vím, no. Hlavně, aby nám to nescíplo. Pořád to držíme pod plynem. A jsme z nejhoršího venku. A tamhle je další nejhorší, jestli bych to nemohl objet takhle. Plnej a jedem. Pak jestli nám to chcípne, tak tady zahrabeme i Fleet Stara. No a jsme tam. Ale no tak, tak hele, takhle. Šup, to by nám mohlo pomoct trošku. To nám pomůže hodně. Ho, je masakr. Kam se hrabe D1? Je, to je ještě 80 metrů a to pojede, no, to je ještě víc. Tohle není cesta vhodná tadyhle pro přesun nákladňáku. Já si to musím zapamatovat. Jako, co kdybych to hodil tady takhle doprava? Pomohlo by to? No, nepatrně koukám. Tak jsem sem zapadnout nechtěl. Ne. Ale můžeme tu čtyřkolku vypnout aspoň tady? Jo, pecka. Kvalt. Dobře a jedem. Ne. To bylo zase až po nápravě. Jo, garáž, to je ono. Tadyhle je farma, jasně. Teda jestli to je farma, ale myslím, že jo. No jasně. Hele, já už objevujem. Jo a tadyhle to je poslední ten checkpoint. Dobře, tak jedem. A jedeme vo fafrně, protože tady se v podstatě nemáme kde uvázat. Kdyby to náhodou kikslo. Tak jedeme záchranou výpravu. Já se stejně budu muset podívat nějaký takový vyprošťovák, jestli tady je. Teda nemyslím jako vyprošťovák po bouřlivé noci, jo, myslím. Myslím vyprošťovací vůz. Třeba tank nebo tak něco, jo. Ale se širokýma pásama. No, už jsme tam zase. Tak jedem. Tak a teďka buď můžeme jet. Tadyhle tudy má zpátky.
Což bychom asi mohli, ale tadyhle se mně nelíbí ten bažír. To asi vím, kam nás dovede. Takže to vemem, tadyhle si natankujeme, objevíme tadyhle most, spadlej. Rovnou si řekneme, co tam k němu je potřeba dovíst. A pojedeme zpátky tadyhle k Fleetstaru. A to asi bude dneska všechno. Moment, jak dlouho natáčíme. No 20 minutek už zase. Takže ono možná to bude ještě o něco kratší. Možná, že to bude jenom tadyhle k tomu mostu. Jasně, tadyhle poslední šance, rozumím. Vypnem čtyřkolku, vypnem redukci. Jedem. Zobrazit úkol. Ztracená cisterna. Tak, tadyhle je ztracená cisterna. Odměna 280 bodíků. Já to přijmu, ale moment, musíme se podívat. Ta ztracená cisterna je totiž tadyhle. Jo, zase za továrnou nebo za tím skladem. Takže to teďka ne, ale natankujem tu a pojedeme ještě ten kousčík dál. Tady to je co u všech všudy. Ne, to jsem nechtěl. Tak, čerpací stanice. A tamhle v dáli nás čeká propadlej most. Zase to rozhodlo zatáčet na poslední chvíli. Krucifix. Tak a jedem. Hezky to sklidníme, chci vidět klidnou a bezpečnou jízdu dvorníků. Kam jedem? To jsem nechtěl. Já jsem chtěl tohle. A ještě, ještě kontrolu. Protože bych se seknul a ten most byl jinde? Že bych vás tady... Ne, určitě ne, hele. Určitě ne. Jedeme dál. Ten most tam někde je. Je, ono začalo pršet, no bezva. Jsem si jistý, že ten most tam je. Ty brďo, to bude trapas, jestli tam nebude, co? Ale vy byste mě to odpustili, určitě. Všichni máme rádi dvorníka. Tak co už z toho můžeme zkusit? Jasně a jedem. Tu čtyřkolku tam necháme, natankujeme si ještě jednou cestou zpátky. Tak, hele. Nějak nám to zase začalo tady poskakovat. Tak, horský most, zobrazit. X detaily, co tam chtěj, betonové panely, kovové trámy, tak jo. Přijímám. Už všech všudy přijímám. A teďka teda se musíme podívat, tadyhle mě to chtělo hodit někam ještě dál. Ale tady to je zatím, ne.
My tady máme spoustu jiný práce, my musíme si tadyhle dojet pro Flitstara. Kolik času? 25 minutek, hele, jedem, někam dojedem, uvidíme. Máme zabrždí, no ano, ano, ano. Děkuju, děkuju. Hele, já teďka tady zůstanu viset, jo, a to bude sranda. Pane, dobrý je to, dobrý je to. Stát. Tady nahoru je cesta k věži. Tady nahoru je cesta k věži. Jedem. Nebude to troufale, uvidíme. Dáme čtyřkolku a jedem. Jakým jiným autem? Cože to tam psali? OK, OK. To je taky nápad sem jezdit v dešti, co? Hele, ale zatím jedem. Teď jsme asi pokáceli ten smrček. To jsme mohli mít na Vánoce takový krásný a už není, no. Ach jo. Já bych se podíval, jak je to daleko ještě, ale já už jsem ji viděl. Už jsem viděl věž, rozhlednu, hele, tamhle, viděli jste ji taky, jo? Pecka. Tam dojedem. Tam dojedem. Ani si neodhaduju při to jako ne, ne, ani neodhaduju se domnívat. Nechci hádat, kolik toho objevíme na týhletý nebo pomocí týhletý rozhledny. Takhle, hele, nějaký vysílač. Tady určitě přijímají ty signály z jiného vesmíru, z jiné planety, z jiné hvězdní soustavy, z jiné galaxie a tak vůbec, z jiné dimenze. Juknem dovnitř. O, páni. Já ji vidím, ano, ano, děkuju. Vidím tu věž taky. Hele, já jdu ven, tohle, tohle. Tak. Co, tak to zkusíme bez redukce? No, ono už je to jedno. Vyhlídková věž. 50 bodíků. Zátaras objeveno. Místo s vylepšením. No páni, my jsme objevovali jak vzteklí. Král hory. Zátaras. No pecka. Dobře, zahájíme pozorování. Doufám, že tahle hudba není pod copyrightem. Tak. Že to je jenom taková znělka. Pozorování zahajovat nebudem, jenom juknem do mapky. Hele, co jsme objevili za Taras, kde to je? Tadyhle. Tam jsme ještě ani nebyli. Ha. No budeť by jo, když jsme tadyhle. To je na druhé straně. Jasně. Takže teďka víme, že potřebujeme ty železní nosníky, nebo co to je, horský most. No já to vidím, no. Horský most. Tam nám to psalo nějaký ty betonový něco. Jo, kovový trámy. A
betonové panely a máme tady pak ještě ztracenou cisternu, ale doporučujeme terénní vozidlo, jo? To pro tu cisternu to nebude žádná sranda. Jsem si toho vědom. Ta je prostě tam v těch bažinách a jako možná s flitstárem, že bych ji vytáhl, no. Nevím, uvidíme. Hele, když tak si dáme záchranou výpravu. Ale teďka, lidičky, uděláme jednu věc. Uděláme si fotku a já se s vámi rozloučím. Díky moc, že jste se na tohleto videjko dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, tak mu prosím, prosím, dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste, věřte, že mi to udělá obrovskou, obrovskou mega radost. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně, nebo ještě lépe, pište raději komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nasdílet, aby si ty vaše cool komentáře mohli přečíst i vaši známí a kamarádi a já se budu těšit na vás, na vaše známé a kamarády u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série opět. Naschledanou. PS. Dole pod videem je odkaz na přímou podporu. Díky moc a ahoj.